zásadní posilou. Předpokládám, že i vy mi potvrdíte tento pohled. Co tedy dává jejich nasazení v tomto počtu za smysl? Má se jednat o jakýsi testovací vzorek, který by mohl umožnit případnější, pozdější, masivnější nasazení? Je to samozřejmě možné, protože to, že nastoupili na Ukrajinu vojáci ze Severní Koreje, kteří nemají za sebou žádný bojový výcvik, neprošli žádným válečným konfliktem v poslední době, to znamená, nezvládají tu taktickou situaci, která je denní realitou pro ruské a ukrajinské vojáky, je problematická z jejich bojové efektivity. Na druhou stránku, pokud budou dobře použití a pokud v podstatě využijí tady tu svoji přítomnost k tomu, aby potom se stali instruktory a mohli cvičit další případně nasazená severokorejská vojska, tak to může přenést jinou dynamiku do toho konfliktu. Ale je potřeba si uvědomit, že těch problémů s nasazením tohoto typu vojáka, to znamená vojáka, který nezvládá tu taktickou situaci, má úplně jiný výcvik, není zvyklý na tu výzbroj, kterou má ruská armáda, a samozřejmě tam jazyková bariéra sebou přináší obrovské množství problémů. Takže tady bude zajímavé sledovat, jak vlastně a kde tito vojáci budou použiti a jaká bude jejich bojová efektivita. I pokud by byla minimální, je to důležitý signál, který možná Vladimir Putin chtěl vyslat světu společně s Kim Jong-unem? Já si nemyslím, že by to byl nějaký výrazný signál. Je to spíš potvrzení toho strategického partnerství, které v posledních měsících vzniklo, nebo v posledních měsících, dá se říct, vzniklo mezi Severní Koreou a Ruskem. Vzájemně výhodná spolupráce, to znamená, Rusko je schopno nabídnout Severní Koreji ropu, plyn, potraviny, důležité technologie, které se Korejcům nedostávají, a samozřejmě Korejci jsou schopni nabídnout to, čeho mají hodně, a to je samozřejmě přebytek munice, které vyrábí, a lidskou sílu. Já bych tady ten vztah nazval tak trošku, ale úplně hanlivě obchod s bílým masem. Z obou dvou stran to ukazuje, že je tady minimální sentiment k ztrátám lidských životů, a důležitější je obchod a sledování politických cílů obou dvou lídrů. Neudělal přece jen Vladimír Putin diplomatickou chybu, když se podíváme nejen na rozhořčení západních státníků a pochopitelně ukrajinských státníků, ale také na velice rezervovanou reakci například běloruského vůdce Lukašenka, nebo na zprávy o tom, že tímto postojem a postupem je zneklidněná i Čína, zásadní spojenec Ruska. Není to něco, co může rozvyklat tu dosavadní alianci států, které podporovaly Rusko? Ono samozřejmě může tam být určitá výhrada, jakože byla vyjádřena výhrada ze strany Běloruska, případně Číny, některých dalších států, ale zas na druhou stránku je to věc, která je v suverénním rozhodnutí Vladimíra Putina a Severní Koreje, kým končí na to. Znamená, můžeme se na to dívat, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno, co s tím musíme dělat, nebo můžeme dělat. A jak se to bude do budoucna vyvíjet, bude skutečně záležet, jak by případně ti severokorejští vojáci byli nasazeni. Ono, vždycky je tady nějaká paralela. Jak země podporující Ukrajinu dodávají materiál, dodávají technologie, dodávají informace, země, které podporují Rusko, dělají totéž. Ta jediná změna byla, že v podstatě nebo je, že tam teďka jsou živí vojáci třetího státu, což do dnešní doby na Ukrajině nebylo takto oficiálně nikdy deklarováno. Samozřejmě byli tam dobrovolníci, ale nikdy to nebylo, že by vystupovali za vlastní stát, jako je tomu teď u Severní Koreje. Kdo je velmi znepokojen, to je Jižní Korea, vcelku pochopitelně. Mimochodem země, která má velmi, velmi výrazný zbrojní a zbrojařský potenciál, zatím ale nedodává zbraně ze zásady do bojových zón, to jest včetně ukrajinského bojiště. Dovedete si představit, že teď se to změní, že jeho korejské zbrojovky mohou začít dodávat zbraně ukrajinské armádě, a byla by to zásadní změna?
Dokážu si to představit, mohla by to být velmi výrazná změna, protože ta kvalita jihokorejských zbraní je velmi vysoká v oblasti dělostřelectva, raketových technologií, tankových vojsk. Je to něco, co je na světové špičce. Na druhou stránku, ta podpora, která tady je, ona samozřejmě nemusí být úplně přímá, že teď Jižní Korea vyhlásí, protože Severní Korea bojuje na straně Ruska, my budeme bojovat na straně nebo dodávat svoje výrobky do Ukrajiny. Ta pomoc už tady běží, samozřejmě může to být přes třetí státy, může to být přes jakoukoliv muniční iniciativu, ale tohle by mohlo otevřít v podstatě jakoby ochotnější nebo přímější podporu Jižní Koreji. Že by to změnilo situaci na ukrajinské frontě, zase nebude to ten zlomový faktor, protože to důležité bude v podstatě to politické rozhodnutí a schopnost, ta rezistence Ruska vydržet ty obrovské zbrojní výdaje, které teď v nedávné době si odsouhlasil na dobu dalších 3 let, protože to je něco, s čím normální moderní stát nemůže dlouho vydržet. František Mečánek, moc krát děkujeme, hezký den. Pěkný den, nashledanou.